Tak jo. Tak jo. Tak můžeme do Artmapy. Časopis Mamka v pánském čísle. To vyšlo jako příloha k tomuhle pyžmu. Paráda, noha kopající. A tak hlavně, já jak dneska nežím. Tak jak penáky doby vyprchá. Tak na vlásku. Tak my moc děkujeme Artmapě za pozvání. Vítáme vás na křtu 12. čísla časopisu Pyžmo. Ten časopis Pyžmo vychází třetím rokem a úplně náhodně vyšlo to, že 12. číslo vyšlo včera 12.12.2012. Vůbec jsme to neplánovali. Ono to vždycky vychází jako 12. den třetího měsíce, jo, a takhle to vyšlo. A tohle číslo je takový pánský, včetně teda plakátu. A jsou tam vlastně zastoupený i třeba Blanka Švédová s textem o Lence Vítkový. A jako kmotra časopisu jsme pozvali Darinu Auster, která časopis pokřtí čtyřmi živly. Takže vás teďko zveme na křest ven zase do zimy. A díky, že jste přišli v takhle pěkným počtu. A já bych ještě chtěla poděkovat všem, kteří nám tam přispívají, právě jako je Blanka Švédová a hlavně teda Honzovi Klamovi, který s Klan Unkrach tady zítra mají ve školský taky koncert a čtení Alsa a Aids. Jsem živele země, taky se můžete pět se mnou. Časopis Pyžmo je pokřtěný.